Nebuď nervózní, Ludvíku, pohodě. Nebo vůbec, jak ono by tady jdete? Nechceš pomoct? Dáš to?
Já ještě, počkej, ještě chviličku. Jak jsi do toho šel? Nohama? Jsi nějaký zadýchanej? Trošku jo. To je taková dřina, jo. Malinko. Počkej, a jak to zkoušíš ty, takhle? Takhle, jo. A? Já ti to podržím. Počkej, co mě chceš podržet? Že na to tak hrozný, jo. No a teď na hry. Jsi skvělej! Teda, za Ludvíka mi tady nebylo dobře, musím říct. Ludvíku, ještě mi prosím tě takhle... Pořádně, no. Za Ludvíka mi bylo normálně špatně. Protože takhle zblízka to vypadá ještě hůř, než co jste viděli z dálky. No. Ale Ludvíku, mikrofon ti takhle jako sluší taky, jo. To je jako bez hlavy. Tak, dámy a pánové, Ludvík Janíček! Ludvíku! To bychom taky dali, co? To si píš! No jasně. Ale musím říct, že ten kluk je fakt šikovnej, teda. Je neuvěřitelný. Jak ten to dělá, je skutečný.